hodina dějepisu, vy jste moji žáci a já jsem váš třídní profesor. No. Vstyk! Sednout! Tak, kdo chybí? Ale sakramenská, zase mám ječné zrno. No. Ale zase, co to dneska je? No. Chybí někdo? Nechybí, nikdo se nehlásí. Výborně. Takže dneska budeme opakovat události z Prahy roku 89. K tabuli půjde Dominika Mejzlíková. Je tady je. Já to věděla. No, tak pojď, prosím tě, bez těch komedii, no. Zase se jí smějete v prvních lavicích, to je hezký, no. Běšínská Krmelínová, známý firmy. No, tak pojď, ještě ji podporujte v tom, to je krásný tohle. Tak. Nechte toho. Tak, děvčata, opravdu, prosím vás už. Tak nám popiš. Popiš nám listopadové události roku 89 v Praze. Kdy já? Opovažte se napovídat tam. Kdy a kde začala celá akce? Tak bylo to teda jako těžký teda. No těžký to bylo, to víš, že to bylo těžký. Kde to bylo, kdy? Bylo to teda jako v tom listopadu. No v listopadu, ano. A kolikátého to bylo přesně? To bylo to na podzim. No na podzim, samozřejmě, že jo. Bylo to kdy? No? No v listopadu říkám. No 17. A kde? Na kde? Al. Na Aljašce. Ale prosím tebe, na Albertově v Praze. Ty nenapovídej mi tam, nebo tě vyrazím. Opravdu už toho mám dost. Kolik? Nechte toho. Tak děvčata, opravdu. Kolik bylo studentů na manifestaci? No bylo jich to teda jako hodně. No víš, že nemálo asi. Tak přibližně, řekni, no, přibližně. Byl tam Dušan, Mirek, Petr. Ale prosím tě, bys tady jmenovala do zítřka. Asi 20 000 studentů tam bylo. Jo? No! Opravdu já to nechápu, jak to, že to nevíš? Jak to, že to nevíš tohleto? Za chvíličku jsou maturity, ty neodmaturuješ, Mejzlíková. Zeptej se táty, ten tam byl taky tvůj táta. No jistě. Ty se tak blbě učí. No, blbě učí. Jaká byla hlavní hesla? Hlavní heslo. To zas bude. Byli... Naše pána, ve Štěpána, jakéž je do koše. No a dál, no. Dál. Svobodné dolby. Ale prosím tebe, dolby. Svobodné volby. Teda volby. Jsem neviděl tohleto. Co ještě? To. Máme holé ruce. Ale prosím tebe, máme holé ruce. Jsem neviděl tohleto. To je opravdu zásadní neznalost. Kdo promluvil na Václavském náměstí? Na Václavském náměstí promluvil lid? No, to máš pravdu teda, to jsi to vzala upem teda. Kdo byl vyloučen ze strany? Tak ze strany byl vyloučen Kocá, Baťa... Já tě opravdu vyrazím s pětkou, to nemá cenu tohleto. Co znamená zkratka OF? Osvobození fajtíka? Ale prosím tě! Ne jo. Tipni si ještě jednou. Tak já nevím, očekávám funkci? Ale občanské fórum! Je občanský fórum, ježiš. Jak ty to nevíš? Co to věděla? Jsi tak blbě učí, takový blbý kravin. Jmenuj některé členy vlády. Jako tehdy jo? No, jmenuj! Tam byl ten... Tam nastoupil ten, to je takový blbý jméno. Tak on pořád tak jako... Ano, ministr Dinsbír, ministr zahraničních věcí. No, Dinsbír. Pak tam byl ten takový... Prosím vás, já jsem vám to říkal několikrát. Nečekejte, že vám ty peníze někdo dá. Nečekejte to. Správně, no, ministr financí. Klaus? Jak? Klaus, no jistě. Ještě někoho jmenuj, osobnost nějakou. Tam byl takový ten... No ano, ano, prezident Václav Havel. Aspoň, že tohle trošku víš, no. A jak se jmenovala strana, která měla vlastně 40 let absolutní moc? Jak se jmenovala ta strana? Malá. Ale prosím tě, byla velká strana. Ty bys koukal, jak to byla velká strana. No ko? Byla to strana... Komu? Komu zvoní hrana? Ale prosím tě! Komunistická strana! Jo, komunistická, ježiš, jsem kráva, jsi to věděla! Jak je to možný, že to nevíš? Jak je tohle to možný, prosím tě? Dřív jsme se na ně minulou neděli byli dívat v rezervaci! Pětka! No.
Děkuji.